životě, Kristýnko, koukej na mě, no. Ty budeš mít v životě všechno, co si přeješ, a pamatuj si, že jsi nejkrásnější, když se směješ. Tak kdo se ještě neptal? Jste se ptali všichni? Všichni, kdo jste ptali se? Tak počkej, tak Filip se jmenuje, Filip. No, tak to se zeptáme, jak je to s tím kouřením, a to je dobrá otázka. Každý, kdo bude kouřit, bude litovat, protože mnohem kratší čas, nežli ostatní, bude se radovat. Takže s tím krátíte ten čas, ten život. A čím díl, tím líp. Tak já nevím, tak... Já tak se tej. Jestli budu pít pivo.